Takže čau lidi, vítám vás u dnešního posledního informačního videa A No ne informačního, to je to druhý informační, ale poslední video A teď mě vyslal na YouTube, jsem vydal Informační video, že mi to, uh, že Zapomněl, ale máte to tam, můžete se podívat, jo Ty a že bude speciální stream z Fortniteu a tak toto 2. sezóny 19. srpna a že ještě je video přes mobilizem, že jsem vám to ukázal, opravdu jsem vám to sibil, že vám to ukážu, a že to opravdu nejde. A toto je poslední video dneska, vlastně dojí informační, akorát. Je to o tom, že bych chtěl udělat pro vás tutoriál jak si udělat, asi víte, že mám v GTAčku takovou tu kartičku na sobě v GTAčku, při streamech takovou tu modovanou. Jak mám na sobě tu, jak jsem vám ukázal i už jednu tutoriálu s, G s jsem to tam měl, tu kartičku, na který je napsaný IAA. Tak jsem vám chtěl ukázat tutoriál, jak si to udělat. Ano, opravdu, jak si to udělat. Takže třeba zejta pozítří, v pondělí bych jsme to mohli udělat. V pondělí. Jo? Takže... Těžte se, že teď v pondělí, jak bude ještě ten speciální stream, ta, ten speciál za těch 50 odběratelů, tak bude i to bude vlastně druhý speciál za 50 od nebo nebo už to nebude spočítat za 50 odběratelů, ale bude to vlastně tutoriál jak si udělat IAA kartičku. Takže budu rád když dáte na tady tom videu like, popřípadě dislike nějaký ten hezký komentář. A pokud jste tady nový a ještě u mě nemáte zapej zvoneček, tak mu budu rád když rychle naběhnete dolů a rychle to ještě napravíte, aby vám neutekl žádný z, no, žádný z, nových mých nových videí, žádný novinky z mých nových videí z světa GTA 5 online, Fortniteu a všech jakých he, pokud budeme ještě natáčet třeba streamy. Ano, chtěl jsem natáčet i streamy z Rekrum takže tak. A z Minecraftu. jedno video jsem tam dělal z Minecraftu. A to byl ten tutoriál, jak se ty bloky. Takže tak. Takže to by bylo asi z dnešního posledního videa úplně všechno. A já informačního. A zatím čá u příštích videí.